Čauky lidi, dneska si budeme dělat moje nejoblíbenější jídlo, jedno z mých nejoblíbenějších jídel. Jmenuje se to kelkapusta, nevím proč, tak tomu říkala moje babička. Možná tomu tak neříkala ani, já si to jenom tak pamatuju, byla jsem malá, když zemřela. Takže jestli víte, co to je za jídlo, tak mi napište, jak se jmenuje, jestli to říkám dobře. Takže potřebujeme k tomu kousek hlávkového zelí, cibuli, slaninu, česnek, rýži, rajský protlak, mleté maso, olej, sůl, pepř. Cibuli, česnek a to hlávkový zelí si normálně nakrájíme a začneme smažet v hrnci. Takže začneme krájet. Začneme cibulí. A já už jsem si dala do hrnce olej. Takže rovnou si ji hodíme na olej. Aby se nám začala smažit. Pak se budeme dívat do hrnce. Takže začnu takhle. Nakrájíme to, jak ji chceme. Já mám tady tu slaninu už na kostičky. Ale vy si můžete dát klidně asi na plátky, na jakýkoliv chcete. A opravdu by mě zajímalo, jestli se to dělá tak jako já. Ono to moc nemá jakoby smysl toho, jak říkám, jak se to jmenuje já. Ale já si to takhle z dětství pamatuju. A ono vlastně kel a kapusta. To je vlastně kapusta, že jo? A kel je asi zelí. A je to slovensky, nevím. Tak nevím, ale je fakt, že se tam místo toho zelí může dávat i kapusta. Tak jestli to bylo myšlený takhle. Jo, zapomněla jsem ještě červenou papriku, potřebujeme k tomu ještě červenou papriku. Takže máme nakrájený a ještě to zelí. Jo, ještě tady máme jeden stroužek česneku a ještě to zelí. No, fakt nevím. Tak kdybyste někdo věděl opravdický název tomu, jak se tomu říká, než jak si to já pamatuju, tak budu jenom ráda, když mi to tady po to video napíšete. Jsem zvědavá. A jsem zvědavá hodně moc, no. Já si to pamatuju pouze takhle a jestli to i špatně říkám, prostě my jsme tomu doma říkali kelkapusta a tak tomu říkám doma i já. Pokračujeme krájením. Nakrájíme si zelíško, nebo si ho nastrouhejte, no jak chcete. Já koukám, že jsem si ho vytáhla málo, že si ho tam asi ještě přidám. Já si podívám pak na ten poměr, jak to bude v tom hrnci. Já nevařím nějak na gramy a to. Já prostě většinou všechno vařím od oka. A já si myslím, že to dělá většina z nás. Takový ten známý vodvokismus. Asi pít by se mělo. Pít by se mělo určitě podle různých měrek nebo na hrníčky, ale vaření je určitě od oka. Takže starý dobrý vodvokismus. V hrnci máme tu cibulku, jak vidíte, jak jsem říkala. Tak, teď si tam dáme slaninu, protože si to vyvíjíme. Smažíme. Hele, někdo to dělá i bez slaniny. Já teď nevím, já jsem si to, tak teď si tak uvědomuju, jestli ta moje babička tam nevařila uzen koleno v tom. Já nevím, já tam dávám takhle trošku sladníky. Dáme si tam ten rajský protlak. Já mám tady tu, je to 140 gramů, tak dám půlku z toho, aby to nebylo kyselý. A smažíme to dlouho, až se to jakoby stuskovatí, jo. Ten rajský protlak musí jakoby stuskovatět. A tak poznáme, že je hotový. Tak
jak vidíte, tak pílo už nastalo. Jakoby se odděluje od toho tuku. A je čas, aby jsme tam přidali naše mletý maso. Já nemám jenom samotný mletý, já jsem dělala včera, jsem dělala tu roládu, kdo mě sledujete, tak víte tam, že jsem to dělala. A vlastně já tam mám, v tom mletým jsem si nechala na dnešek, nevěděla jsem co s ním, takže ho bylo hodně. Takže je tam sůl, pepř, našlahala jsem to teda s mlíkem, to je fakt. Byly tam dvě vejce na to kilo, dělala jsem to kilo z kila masa. A tři lžíce strouhanky, tak snad to takhle vadit nebude. Takže si ho upečeme, nebo opečeme a přidáme si tam i náš česnek. Zase, jak říkám, můžete si ho tam přidat kolik chcete. Jo, tady není přesně daný, dejte si tam dva česneky, dejte si tam tři česneky, dejte si tam prostě česneku, kolik máte rádi a kolik vám chutná. A já teď nevím, jestli jsem vám řekla, že tam patří i rýže. Já teď nevím, tady mám takhle v krabičce, takže patří tam i rýže. Já jsem vždycky volaká zmetěná u toho, takže opejkáme. No, můžeme si říct rovnou i moudro dne. Takže kdysi, kdesi řekl Albert Einstein, který ho známe určitě všichni, že chytrý člověk vyřeší problém, ale moudrý člověk se mu vyhne. No tak já myslím, že to je opravdu moudro dne a že to je pecka. To vyplývá, že se máme vyhýbat problémů, jak jim to půjde, takže se vyhýbejte. Dáme si tam červenou mletou papriku. Já dávám teda sladkou, vy si klidně dejte pálivou. Klidně, tak je dobře. Nenecháme smažit moc, to víte všichni moc dobře, aby nám nezhořkla. Ale zase trošičku se zapražit musí, aby pustila barvu. Takže asi takhle. A já si tam přidám i pepř. A rovnou si to zaleju teda. Máme to zalitý. Dáme si pepř, co jsme tam dali, takže sůl ještě jsme tam nedávali. Já tam dám rovnou takhle kávovou lžičku jednu, to si pak dosolíme, když tak. No, přidáme si tam hromádku zelí. Zase, jak kdo má rád, to tam přidá. Já mám ráda hodně. A nebude úplně uvařený do mrtva. Uvařený do mrtva to zelí. Já mám ráda, když tam trošičku jakoby křupe, ale taky, jak říkám, jak každý chcete. Dolejeme ještě vodou. Ono, ve výsledku je to taková hrozně hustá polívka. A dáme si tam trochu té rejže, ale až se to začne vařit. Přidáme tam teda trochu té rýže, už se nám to vaří. Má to být hustá polívka, tak já nevím zase, aby tam to, tam rýže, ta rýže zase tak neto. Tak dám 4 polévkové lžíce. Necháme. Tak a pomalu vaříme. Mícháme. Ochutnáme. Už nám to husne, jak vidíte. Rýže namotnává. Takže ochutnám. No, nejsem připravená, jako vždy. Tak, mně se to zdá málo česnekové, takže dáme takhle česnek, já se ukrájím takhle. Takže ještě si přidáme česnek. Ten česnek si samozřejmě dejte podle chuti, jestli chcete 10 stroužků, no tak si dejte 10 stroužků. A ještě jsem zapomněla, já palice medvědí, hlava dubová, ale to je u mě normální. Pokud mě sledujete, tak o tom víte.
že často zapomínám, pak to doplňuji. A vy, kdo mě nesledujete ještě, tak dejte odběr, jak to vidíte. A dáme tam majoránku. Moje holka říká, že to jsou vlastně jako jsou rozlítaný ptáčci, jo. Ta známá omajda, tak tohle jsou rozlítaný holubky. Tak, ještě to trochu přisolíme. A taky se mi to zdá málo kyselý, takže já si tam dám ještě trošičku toho rajského protlaku. Takhle, takže já ho tam dala skoro celý už, no. Já ho tam dám celý. Takže celý ten 140 gramový. Hotovo. Zamícháme, počkáme, až to bude. To už bude chvilinka, počítám 5 minut. Já nejsem žádný profesionál, takže že vařím tak, jak to vyhovuje nám doma, jak jsem se to naučila, postupem let asi jsem se to takhle naučila a hlavně tak, jak nám to chutná. Jestli mi tam nebude chutnat česnek, tak se tam prostě nedám. Jestli tam nebudu chtít majoránku, tak se tam prostě nedám. A nemám ráda lidi, kteří tvrdí, že halušky jsou jedině s brinzou a s kysaným zelím a se slaninou. My je doma děláme s bramborama, s cibulkou a pěkně osmaženou na paprice. Moje sestra je má ráda třeba s vajíčkama smaženýma. My si tam dáváme dokonce i taveňák. Nebo já mám ráda s tvarohem, s tvrdým nastrouhaným a s máslem. To musí být jako takový přepálený malinko, jako by mělo oříškovou příchuť. Pak dělám s hlávkovým zelím a s uzeným. Pak dělám s kysaným zelím, pak se zelím z flašky. Dělám s kuřetem, dělám s vepřovým masem. Ježiši Kriste, ať si je každý dá, s čím chce. Přeci halušky jsou vlastně jenom ta těstovina hlavní. Někdo tam dává vajíčko, někdo tam nedává, někdo dělá sladký mouky, někdo z polohrubý, někdo z hrubý. Hlavní je, že nám to chutná, že jo? Já vařím tak, jak to je, nic tady nestříhám. Takže vlastně vidíte, když mě tady upadne vajíčko na zem, no tak bude na zemi, no. Takže jako nedá se nic dělat. Natáčím to i s těma chybama, který určitě doma každý dělá z nás. A nejsem profesionál, jestli někdo chce koukat na profesionály, že jo, no, tak ať se pustí takový profíci, co jsou už v televizi. Já si vařím takhle doma, stejně jako vy si vaříte jenom takhle doma pro sebe a tak, jak vám to chutná a vaší rodině hlavně, ať to chutná. Vaření není vážná věc. Vaření je sranda, zábava a všechno, co k tomu patří. No, já se třeba u toho ráda bavím, občas řeknu nějakou blbost, řeknu se, no, to dělám často. Takže jako co, no, no nic, no, vaříme dál a hlídáme si rejži, aby ta rejže změkla. To už je vlastně všechno, na co my čekáme. Tak lidi, máme hotovo, hustota je asi takováhle, takže nabereme na talíř. Nepozvracíme ten talíř tak jako já, teda to je hrozný. Tak. Takže dejte si, my to jíme s chlebem. Dobrou chuť a čauky lidi.